Půlnoc a zprávy. Rakve z ostatky polského prezidenta Lecha Kaczyńského a jeho ženy Marie spočinuli v kryptě Královského hradu Wawel v Krakově. Smutečnímu obřadu přihlíželi na místě desítky tisíc lidí. Tisíce kytic. Poláci je házeli při poslední cestě prezidenta Lecha Kaczyńského a jeho manželky. Z Varšavského paláce Rakve mířili do Krakova, kam vlaky od rána přivážely tisíce truchlících. Takovéto události se už jistě nebudu moct účastnit v celém svém životě. Nevolil jsem ho, ale pro naši zemi byl velmi důležitý. Jako Polák jsem tu chtěl být. 90 000 Poláků zaplnilo centrum jednoho z nejkrásnějších měst světa a sledovalo zádušní mši v Mariánském kostele. Tragédie, která se stala před 8 dny, osvobodila pravdu v lidech a národech. Sympatie a pomoc od našich ruských bratrů je nadějí na bližší vztahy mezi slovanskými národy. Na Královský hrad Wawel pohřební průvod vedla rodina s dcerou Martou. Lidé tleskali a plakali spolu s ní. Jsem pořád ve stavu permanentního šoku. Nejočekávanější host, americký prezident Obama, nepřiletěl kvůli sopečnému prachu nad Evropou. Stejný důvod měli i britský princ Charles, králové Švédska a Španělska nebo prezidenti Francie, Turecka či Rakouska. Že nepřijede kanadský premiér nebo australský generální guvernér, to opravdu asi nejde udělat jinak. Ale že nepřijedou někteří Evropané, že nepřijde někdo z Bruselu, to se mi zdá neomluvitelné. Oproti očekávané skoro 100 zahraničních delegací tak do Krakova dorazilo něco kolem 40 nejvyšších představitelů. Kdyby opravdu chtěli přiletět, byli by tu. Nemyslím si, že jich tolik muselo účast zrušit. Ruský prezident Medvěděv ale do letadla v Moskvě nastoupil. Jako první přiletěl premiér Maroka a na poslední chvíli do kostela dorazil z letiště i ukrajinský prezident Janukovič. Je to jasný důsledek povětrnostních podmínek. Nechtěli bychom, aby někdo z nich riskoval životy. Vždyť sami s tím máme hořkou zkušenost. Uložením prezidentských rakví v Královském hradě Poláky smutek neopustí. 38-milionový národ budou od pondělí čekat pohřby dalších významných politických, kulturních a vojenských osobností, které spolu s prezidentem v letadle do Katyně tragicky zahynuly. Bohumil Vostal, Česká televize.